Městská galerie Litomyšl sídlí ve starobylém domě u rytířů uprostřed Smetanova náměstí. Za upraveným objektem se ale nachází zadní trakt, který na svou obnovu teprve čeká, a mezi tím zvenku neviditelný dvorek. Ten galerie využívá k performancím různého druhu. Letos v létě ho zabydlel objekt Vladimíra Kovaříka, nazvaný Z ruky do ruky si podáváme. Ta police je návrhem Vladimíra Kovaříka, což je umělec, který velmi často odbíhá k designu, konkrétně vlastně k věcem ze dřeva. A my, když jsme koncipovali vlastně kurátorský výstavu Plán B, tak v podstatě všichni umělci vytvářeli site-specific objekt pro Litomyšl, a protože jsme věděli, že chceme náš dvoreček dlouhodobě i zabydlet, tak jsme se vlastně s tím výtvarníkem, s panem Kovaříkem domluvili, aby nám sem vyrobil něco natrvalo. Takže nám vyrobil polici, kterou my na léto smontujeme, opřeme ji o zeď, budeme ji využívat nejrůznějším účelům a na zimu ji pěkně zazimujeme do takové bedny, která slouží jako současně jako vlastně sedací mobiliář. Dneska tady probíhá první galerijní svep. Lidé sem chodí, nosí nám věci, věnujeme se ekovýrobkům a udržitelné domácnosti. Takže tady máme například žížalí násadu, kterou nám paní donesla dnes ráno. Jsou to žížaly do vermikompostéru. Tady máme k tomu takový návod i kontakt na samotnou paní. Takže kdo by chtěl zakládat vermikompostér, může přijít vzít si násadu. Dál tady máme třeba marmádu z Dolního Újezda, domácí Merunková, loňský ročník 2020. Dál tady je třeba sušený bylinkový čaj z Kornic od paní, a nebo třeba Tibi krystaly, které jsou taky zase s návodem a s kontaktem na paní, která je donesla. Ty slouží k fermentaci, k tvorbě limonád kvašených. Většinou sem dneska chodili lidi, kteří buď něco přinesli, nebo něco odnesli, ale jeden chlapeček vlastně ideu svepování naplnil, protože si přišel pro žížaly, odnesl si teda jedno balení a za to nám donesl hrášek, který vypěstovali ve školce, a k němu nám přidal takovýhle obrázek. Já myslím, že směňování, vyměňování, svepování je asi možná takovým dobovým jevem, velmi populárním, hlavně asi ve větších městech, a jde o vlastně o život věcí. My často máme naše domácnosti zabydlené nejrůznějšími věcmi, které třeba používáme, anebo je používat přestaneme. A pak co s nimi? Vyhodíme je, nebo je pošleme dál vlastně do oběhu, aby žili. A o tom je svepování. Mám doma věc, kterou už nepotřebuji, nějaký nevyužívám, ale někomu ze sousedství se může hodit. Což je dobrý, a doufám, že další akce budou podobně úspěšný nebo úspěšnější. Jaké to budou? 7. srpna tady proběhne svepování hrníčků a dalšího porcelánu, můžete donést talířky a podobně. A 20. srpna tady budeme svepovat hry a hračky, protože tady bude, protože v galerii bude příměstský tábor, který právě 20. srpna končí, a zakončíme ho tímhle svepem. Takže ta idea je nevyhazuj, vyměňuj. Přesně tak, nevyhazuj, vyměňuj. Co?